Tak jo, rychle, kámo. Nasetni toto auto. Firmale, prosím tě, nedělej, já jsem už fakt starý. Dalej, kámo, už jsme to neznali, jak ty... Takovou... Mám takovou hud teďka zabít, jo, kámo. Tak si pojď, dalej. Firmale, to opravdu není pěkný. Jo, není pěkný? Není to pěkný, jo? Já ti teprve ukážu, co není tep. Já jenom ani už mluvit o těch nervích. Firmane, hlavně v klidu, jo? Jo, já jsem v klidu samozřejmě, já jsem až moc v klidu. A tohle je moje největší chyba. Já jsem ten věřil, kámo, já jsem ty věřil, že mi pomůžeš. A firmane, kam jako jdeme? Jedeme? Nech se překvapit, kámo. Firmane, proč jsme tady u elitisty? To ty nezadávaj tady otázky, jo? Ty... to mě zabiju. Firmane. Dobře. Jak chceš. Tak jo, doktore. Rozsoucí se. Jedeme do akce. Já vůbec nevím, co mám jako dělat, protože já nevím vůbec, co se děje. Profesor mi zavolal a koupil mi tady letenky. Firmane, já, co mám s tím společného? No ty mi... Kdo to... Ty si prostě se mafie, chápeš to? Tak si mi prostě pomůžeš. Firmane. Dobře. Tak pojďme. Firmane, já fakt nechci. Pojď, kámo, dělej. Firmane, vlastně. Proč sakra mi ubličuje? To fakt mi řekne, co mě uklidní. Já ti tady pustím nějakou muziku. Já prostě rád moc, proto pustím tam nějakou muziku. Zesvaj! Uzun zaman sonra ben de geldim bu noktaya. Bu noktada
yaşasın. Uçurumun başlangıcı. Çok sabırlı olacağım. Ne yapıp edip sonunda ben son, iki, üç, dört. Çıldırmayacağım, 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 çıldırmayacağım. Biraz uzak, birazdan Allah. Antidepresanla bol kola. Kış kış çiller yalvar. Düzlüğe çıkar bu yollar inşallah. Çıldırmayacağım, çıldırmayacağım, çıldırmayacağım. Ferma, della sacra, mus me catastrofo. Metto vůbec nesem, profesore. Tak, co budeme dělat teda? Proč jsme si vrátili na začátku? Co to mele, Fermane? Pane bože, co budeme dělat? Říkej nějaký plán, už mě to tady nebaví. Pochopíš to? Chápeš to? Mě to nebaví. Fermane, já fakt nevím, co chceš jako dělat, sakra, nemáme tady důkazy. Pane bože, já nevím, asi... Co když počkáme na noc, prostě? Fermane, musíš to zkusit, počkáme na noc. Co když se prostě něco stane na noc? Ano, stane se něco. Musí se stát něco, jinak už se zabiju. Pane bože, kde je Sofie, sakra? Proč jsme se vrátili tady, já to fakt nechápu. Fermane, kam jdeš jako? Co jsem v tom autu? Profesore. Jo. Já fakt nevím, co mám jako jiného dělat, sakra. Proč jsme se zase vrátili na začátku? Já jsem si usmyslel, že to všechno skončí a on to pokračuje. Proč, sakra, to musí být tak těžký ten život? Bože, co mám dělat? Nevzdám se. Fakt se nevzdám, já se nemůžu vzdát. Jo. Nikdy se nevzdám. Jo, ten Ferman zase. Kdo ví, co udělal zase za úplnostách, jo. Já se fakt už bojím o něho. On mě neposlouchá prostě, on mě prostě neposlouchá. Jo, jsem se uklidnil. Jo. Co, Ferman, už jsi klidnej? Ano, jsem klidný, profesore, tak se radši nebudu mluvit. Dobře, Ferman, dobře, chápu, nemáš to fakt těžký. Nemáš to fakt lehký a prostě... Ferman ne... Jo. Si duch projekt tady. Co kdybych si tady zapářil hezky? Abych si tady hezky zapářil, samozřejmě. Tak jo, teda... Sofie, to je fakt zábava. Jo, uvidíš tak... Já to umím, já to vyhraju. Jo, Sofie, držím ty palce. Počkej, já mám... To prostě... To nějaký sen, já mám chaluce na sebe. Já tě mám ráda.
kde, já mám nějaký halucinace, nebo já nevím. Dobře teda. Počkat, to je fakt Sofie. Počkat. To je zábava. Jo, to je fakt Sofie? Firma ne? Kdo to je Sofie, sakra? Počkej, kdo to je Sofie? Kdo? Musíme to nějak vysvětlit, kdo je tady ten pán? Sofie, mám ho chvíli napálit. Ty rád si drž chubu, jo? Jinak ti to ne... Jo? A kdo jsi ty, kámo, vůbec? Nějaký Ferman? Dobře. Z toho si to vysvětlím potom. Ale Sofie, teďka mi to vysvětlili. Ferman, já ty už fakt nechci. Počkat, jak jako mě nechceš? Sofie, co to má takhle znamenat? Ty mě nechceš? Jo, já už to nemiluji, protože já už tě nechci. Ale Sofie, proč jako? Fermane, vypadne útok. Ale, počkat. Sofie, to nemusí přece. Musí, Fermane, mě to už fakt nezajímá. Nikdy jsem tě nemilovala. Sofie, co tady říkáš? Víš, jak to bolí? Jo, mě to nezajímá. Sofie, musíme z toho... Jako, musíme se o tom promluvit. Ne, Fermane, my už nejsme spolu, co na to nechápeš? Ale tady stala nějaká chyba, prostě... Co mi to říkáš tady za slova? Hele, kámo, já ti to říkám. Co mi jako bude se říkat, kámo? Nechý být na pokoji, jinak to nedopadne dobře. Ferman, Karan. Kámo, co je to dole, jako? Fakt to nedopadne dobře. Ona je jenom moje, chápeš to? No tak to teda nechápu, kámo. To fakt nechápu. Hele, kámo, nedopadne to dobře. Já si to fakt taky myslím, že to nedopadne dobře. A co mi udělat, kámo, jako? Chceš to fakt vidět? Jo, chci, kámo. Dobře. Tak jo, začínáme. Kámo, co teraz, kámo? Tak, bereme co teraz, sakra. A teďka... Fermane, co teraz, Fermane, Fermane. Prosím, nechme, kámo, nechme. Tak. Prosím, kámo, nechme, prosím, jo, dá. To tvoje. Dobře. Tak jo, kámo, příště si to zapamatujte, jestli se mnou budeš hrát, jo?
Tak, si tak tlustý, jo, kámo. Tak, dobře. Tady hezky zahodím a vypadne, vole. Tak. Kdo to tady zvoní, sakra? Saké ráno, kdo to zvoní? Dobře, tak já se podívám. Ahoj, Firmane. Přišel jsem tady o tebe, mám pro tebe dárek. Jo, ahoj, bratře, jsem tady. Sestra? O jo, ahoj, profesore. Jo, ahoj. Sestra. Ahoj, bratře.